Thank you.
Krásný páteční večer, vážení a milí diváci. Já vás vítám na samotném úvodu pátého kola mistrovství České republiky v Gran Turismo Sport, pořádané pod záštitou Autoklubu České republiky a Czech Motorsport. Hlavními partnery tedy jsou Puma, Total, Michelin a v neposlední řadě organizační skupina KK Race. No a my už se nacházíme na japonském okruhu Autopolis. No a dnes budeme opět závodit tady s vozy Peugeot RCZ. Za malou chvíli tady proběhne už start, vše je, dá se říci, že připraveno k samotnému startu, takže pojďme už tady jenom vyzvat jezdce ke startu a jdeme na to. Pohodlně se usaďte, protože začíná právě nyní páté kolo. Takže jak už jsem zmínil, závodní okruh Autopolis, vůz Peugeot RCZ, který jsme už jednou viděli na brazilském okruhu Interlagos. No a my už jdeme pomalu jistě na to, my si samozřejmě vypneme taktéž veškeré nepotřebné informace, které nás o jezdcích přímo nebudou toliko zajímat. No a za malou chvíli bude odstartováno, na semaforu už svítí červené světlo. A troufám si říct, že páté kolo mistrovství České republiky v Gran Turismo Sport bylo odstartováno z prvního místa. Derek, druhý Nick, na třetí příčku se nám dostal Ayaspeed, který se na malou chvíli i ocitl přímo před Marzim, který startoval, a Marzi se nám propadá nyní na čtvrtou příčku. Startoval tady ze třetí pozice, no a my už máme za sebou první i druhou zatáčku. Derek zatím stále první, hned za ním Nick a třetí Ayaspeed. Marzi tady čtvrtá příčka, za ním Tsubaki z týmu OR Racing, Ace šestý, Pali na osmé pozici, Ganye je v tuhle chvíli na příčce tady osmé, Pali se přám přesunul tady na sedmou příčku, Flying Czech devátý, Vozembouch desátý, to je to stříbrno, ten stříbrno-červený Peugeot RCZ. No a samozřejmě dnes i zde musím přivítat Štěpánku Motlovou, která dnes závodí přímo v autonomě Autoklubu České republiky. 12. GMI a 13. Chazy Autoklub, čili Štěpánka na 14. pozici. Derek první, hned za ním tady Nick se ztrátou půl vteřiny, ale za ním je stíhací jízda v podání Marziho a Ayaspeeda. Nacházíme se již ve třetím sektoru, trať Autopolis je spíše technickou tratí, která čítá tady jednu dlouhou rovinku, na které se bude tady, předpokládám, předjíždět, pakliže tady vozy budou v těsných rozestupech, jinak trať sama o sobě je spíše tady sama zatáčka, hlavně okruh je taktéž i členitý, jedeme i z kopce do kopce, takže projezdce taktéž i jedna z těch zajímavějších tratí. Nick Ayaspeed, rozestup mezi nimi 6 desetin, stejně tak i mezi Derekem, který je nyní na prvním místě. Marzi z týmu Liquimoly, aktuálně čtvrtý, ale Ace je za ním s rozestupem pouhých 1,5 desetiny. Podívejte se, jak je blízko. Do první zatáčky druhého okruhu se snaží dostat po vnitřní straně na čtvrtou pozici a zatím se daří Marzi tedy odsunout na pozici číslo 5, ale zatím se drží po boku právě Ace. Ovšem Ace má do další zatáčky výhodnější stopu. A tady už si svoji čtvrtou příčku pojišťuje bez sebevětších problémů. Marzi tady odsunul na pátou příčku. Jeho startovní příčka byla třetí, takže už se nám propadlo o celkové dvě pozice níže ve startovním poli. Tsubaki je na šesté pozici. Hned za ním Pali a Ganye. Rozestupy jsou zatím stále mezi jezdci velice těsné, čili můžeme očekávat tvrdé souboje a tady už nám Marzi vykukuje zpátky ke čtvrté příčce, nicméně tu zatím stále drží Ace, ale rozestup je mezi nimi velice těsný, něco kolem 2 až 3 desetin. My se pojďme ještě společně podívat za malou chvíli tedy, až
Zjistíme, jak dopadne souboj v těchto technických pasážích mezi Marzim a Acem, ale zatím tedy bez nějaké větší změny. Pojďme se tady podívat na ten manévr. No, režie nám nenabídla, nevadí, tak snad příště. Nicméně, nacházíme se na rovince a teď pozor, tam Ace nadskočil právě nad obrubníkem, což může být velice rozhodující na následující rovince, na které se právě nyní nacházíme. Podívejte se, Marzi se dotahuje na bok vozu právě Ace, ale je stále na vnějšku a není to dobré pro něj. Už jen náznak pokusu o útok na čtvrtou příčku ze strany Marziho tam určitě byl. Jinak pořadí první trojici Derek, Nick a Aya Speed zatím po prvním kole i po tom druhém. Zatím tedy beze změny. Nyní tedy jsme již ve třetím okruhu a rozestupy jsou stále těsné, jak mezi první trojicí. Tady vidíte Nicka a Dereka s rozestupem necelých 0,6 a Aya Speed na třetí příčce necelou vteřinku. Přímo za druhým Nickem. Tato trojice už se začíná právě vzdalovat souboje o čtvrtou příčku mezi Acem a Marzim. Všem Tsubaki, to je to zeleno-černobílé závodní auto značky Peugeot, tak je stále v těsném závěsu právě za Marzim i Acem. Pali 7, Gagne 8, Flying Check na 9. příčce, Vozebou 10, Gemia 11, Chazy 12, Winrunner na 13. pozici. Štěpánku máme aktuálně na 14. příčce se ztrátou 29 vteřin, nyní už tady 30 vteřin na prvního Dereka, který zatím stále úspěšně za sebou drží Nicka. Derek společně i s Bitcoinem zatím tady drží ten grál zisku zatím všech prvních příček. Uvidíme, zdali se to v tomto závodě zlomí, no nicméně Nick má slušně naběhnuto k tomu, aby mohl za malou chvíli zaútočit 70 rozestupu mezi nimi. Zatím u první trojice bezchybná jízda, no a tady už máme opět souboj mezi Acem a Marzim. Marzi se nám snaží dostat na vnitřní stranu do první zatáčky, což by mohlo být celkem i úspěšné a teďka blatník na blatník, dveře na dveře a došlo tak k menšímu kontaktu, nicméně Marzi se nám dostává zpět na čtvrtou pozici. Proběhl tam taktéž i lehčí souboj mezi Palim a Tsubakim, na to se samozřejmě zpět podíváme. Tady máme Marziho právě na cílové rovince, respektive na jejím konci a teďka přes vnitřní stranu agresivně se dostal na čtvrtou příčku. Tam navíc Tsubaki lehce vyjel i mimo trať. Umlám se. A to konkrétně nebyl Tsubaki, nicméně byl to, ono ano, byl to Tsubaki, abych byl tady přesný. Pojďme se ještě podívat na onboard, to by mě velice zajímalo. Tady vidíte souboj právě mezi Acem a Marzim, jak vlastně ten souboj celý probíhal. Tady nám Tsubaki vyjel mimo trať, což využil právě Pali a dostal se nám ze 7. příčky na pozici 6. Zpět ovšem k samotnému závodění. První tady Derek, už s náskokem skoro 1,1 vteřiny, právě na druhého Nicka. Stejný rozestup má i třetí Aya Speed. Marzi 4., ten vede právě tu druhou skupinku. Že ta první skupinka už je vzdálena přes 4 vteřiny. Ace za ním 0,7, Pali 0,5 vteřiny za Acem, stejně tak i Tsubaki. Za nimi ještě sleduje mezi jezdci souboje tady Gagne na 8. příčce. Flying Check zažijeme okruhy 9. příčka, za ním Vozebouch na 10. pozici s rozestupem necelých 0,4. Podívejte se na ten vláček, který se nám tady vytvořil na cílové rovince. Nicméně Vozebouchovi to nebylo nic platné. Využití případného slipstreamu, protože ten rozestup je zatím stále mezi Flying Checkem a Vozebouchem stejný. Pojďme na přímý onboard přímo Vozebouka, který je nyní tady na 10. příčce. Čili 9. Flying Check, tam máte na 8. místě před ním Gagneho z týmu Liquimoly. Liquimoly společně s týmem Janík Motorsport. Nyní tedy v obci diváky
na takzvané divácké třináctce. Takže kdo chce, ať určitě zítra zavítá do obce diváků, nebo diváky na Jižní Moravě, kde se právě budou konat závody do vrchu. Pozemboh tady stále desátý, pojďme se ovšem podívat na souboje, které jsou od čtvrtého místa, protože rozestupy právě mezi prvním, druhým i třetím místem jsou stále stejné. Marzi navíc začíná poodjíždět svému soupeři, a to tady konkrétně Aceovi, který nyní na páté příčce, rozestup mezi nimi je 9 desetin, nicméně Pali toho využívá, nyní s rozestupem 7 desetinek může na rovince využít slipstream a dotáhnout se tak právě přímo k Aceovi. A tam máme v pozadí souboj mezi Gemi a taktéž Chazim. Chazim jde na vnitřní stranu do první zatáčky, ale ten souboj mezi ním a Gemi zatím nedopadl, nicméně celou tuto dvojici to obrovsky zbrzdilo. No a flying check, který už byl tedy zdolán. Nikoli nebyl zdolán, Vozembucha máme nyní na 12. pozici, ale je to z důvodu, že byl v boxech, čili Vozembuch byl jeden z prvních adeptů, co nám zastavili v boxech pro čerstvou sadu závodních pneumatik Michelin. Takže proto tedy ten propad v celkovém pořadí, nicméně určitě to flying checkovi ulehčilo jeho mysl hlavně tedy v rámci jízdy, protože Vozembouch se na něj dotahoval, ale tady máme nádherný souboj o desátou příčku mezi Gemi a Chazim. Asi 11. zatím tedy nezdolal ještě Gemi a nicméně je k tomu velice, ale velice blízko. Podívejte se, jak jsou na sobě nalepeni. Nárazník na nárazníku, ale tady dělá teďka Gemi a chybu a toho Chazi může využít po vnitřní straně. Došlo tam teď ještě k lehčímu kontaktu, no nicméně zatím ty pozice zůstávají nezměněny. Nacházíme se samozřejmě ještě stále v té technické pasáži třetího sektoru okruhu Autopolis. Nicméně jeví se nám před námi poslední zatáčky šestého okruhu, no a Chazi toho nyní na této rovince může využít rozestup 2,5 desetin. A podívejte se na tu stíhací jízdu ve slipstreamu, uvidíme, jak nám Chazi zautočí po vnitřní straně, podívejte se, jak si nachystal tu stopu. A máme tady další zastávky v boxe, Chazi se nicméně nyní dostává tady před Gemi a je to tady změna v pořadí. Derek tedy zatím první, Nick druhý a Aya Speed na třetí pozici, takže první trojice zatím v boxech nebyla. Kdo nám ale zajel do boxu, tak je právě Marzi, Ace, taktéž Tsubaki společně s Vozembouchem a Ganem. Vozembouchovi se podařilo dostat přímo před Ganeho díky čerstvější sadě závodních pneumatik, takzvaným undercutem. Za ním na 12. příčce flying check, no ale my očekáváme v brzké chvíli taktéž zastávky Paliho, Chazio i Gemie. Marzi a Ace. Aceovi se podařilo díky boxům se trošku přiblížit právě Marzimu, protože ona, ta ulička přímo pro nájezd do boxu, tak je s takovou zajímavou šikanou, kde si musí dávat obrovský pozor, no a to samozřejmě nějaké desetinky může přidat i ubrat. Nicméně Ace je nyní s rozestupem necelé půl vteřinky za zádí Marziho. Maximálka necelých 260 km v hodině, no a to bylo velice těsné mezi Marzim a Acem na brzdách, tam Ace musel hodně dávat pozor, aby nedošlo ke kontaktu mezi ním a právě Marzim.
Tsubaki 9. Vozembouch na 10. pozici, Ganě za ním nalepený na Jona Rázníku s rozestupem 0,2. Tým Liquimoli Marka Rybníčka. Aktuálně tady ve složení Ganě a Marzy. Ganě tady 11. pozice. Vozembouch mu začíná lehce poodjíždět, rozestup necelých 0,7, což je na rovince ne tak velké číslo, ale v technických pasážích určitě ano. A Neka máme v boxech, Derek tedy na prvním místě, na druhou pozici se nám dostává tedy Aya Speed, Nick nám v tuhle chvíli a s jeho Peugeotem a týmem Vanquish Esports se vrací tady zpátky na trať, hned za ním je ovšem Pali, který může využít vyšší maximálky, ale ne, Nickovi se zatím podařilo uhájit svoji třetí příčku, ovšem Paliho ještě taktéž čekáme v boxech, takže Pali se nám pak propadne v celkovém pořadí. Uvidíme, jaká to bude strategie v rámci Nika, protože nacházíme se, dá se říci, skoro v polovině závodu. A Nik už nám tedy přezul na čerstvou sadu závodních pneumatik, kdežto Derek společně s Aya Speedem pokračují tady na té opotřebované sadě. Čili Nik má teď výhodu v tom, že může na té čerstvé sadě závodních pneumatik Michelin dotahovat tu dvojici a snižovat tak celkový rozestup mezi nimi. Nicméně v samotném závěru se rozhodne, jak výhodná byla tato dřívější zastávka v boxech. Pojďme se podívat na to, jak mají jezdci potřebované pneumatiky. Stejně tak i Derek, tak i Aya Speed úplně stejně. Ale ty pneumatiky už jsou, dá se říct, úplně na odpis a už nebudou toliko držet. Nick začíná stahovat desetinku po desetince. Nyní už rozestup 7,6 vteřiny. A v těchto zatáčkách to bude znát. To auto lépe drží, protože čerstvá sada má samozřejmě podstatně lepší grip vůči vozovce. No a zatáčky tak Nick dokáže nyní projíždět prakticky podstatně rychleji. A dívejte se, ustáhl více než jednu vteřinu rozestupu mezi ním a Aya Speedem. A Aya Speed v boxech, Derek stále pokračuje. Pali taktéž v boxech. A Aya Speed se nám tady vrací na třetí příčce, za ním je Ace s rozestupem 2 vteřin. Aceovi se podařilo dostat před Marzyho, Marzy nyní tady 5. No a Derek natahuje svůj stint, využívá toho, že má náskok kolem 9 vteřin. No a v samotném závěru ty dvě kola na čerstvosti pneumatik budou poznat. Uvidíme, zdali nám Derek zajde již v tomto kole do boxu. A budeme takto sledovat rozestup právě mezi ním a Nikem. Speed tam měl navíc ještě náraz v boxech právě při vjezdu do boxové uličky, což určitě nebude dobré pro jeho celkové umístění, hlavně v souboji mezi ním, Nikem a Derekem. Nick začíná stahovat vteřinku, aktuálně rozestup 8 vteřin. A padá, opět se nacházíme v těch zatáčkách, v tom technickém úseku, kde právě Nick má nyní výhodu. V čerstvosti je pneumatik. No a my uvidíme, zdali nám Derek zajde ke svým mechanikům. A je tomu tak, už je v pit entry, tady přímo tady ten úsek té šikany při vjezdu, té zpomalovací šikany právě. No a Derek, závodní tým Puma. V
Výjíždí tady na trať na druhé příčce, Nikovi se tady podařil undercut, ale uvidíme to v samotném závěru, jak dopadne tento souboj mezi touto dvojicí, protože rozestup je nyní něco kolem 3,3 vteřiny. Nicméně v samotném závěru musíme brát v potaz to, že Derek má o 2 kola čerstvější sadu pneumatik a taktéž i to, že zatím Derekovi se podařilo vždy a já se Nikovi vzdálit, alespoň s rozdílem 1 vteřiny. Čili uvidíme v samotném závěru, jak to mezi touto dvojicí dopadne a finále bude velice zajímavé. A já spíš tady třetí, ztrácí nyní na Dereka 2,7 vteřiny. Ace čtvrtý, Marzi za ním s rozestupem 0,4. Další souboj mezi Tsubakem a Vozembouchem, podívejte se, rozestup 0,2. Na konci druhého sektoru 11. kola. Čem Tsubaki zvládá projíždět ten technický úsek zatáček podstatně lépe. No a navyšuje náskok z těch 0,2 nyní na 0,4. Nicméně na této rovince, která za malou chvíli přijde, a to tady teda... Pozor, ovšem máme tady jeden z vozů a konkrétně by to měl být tedy Ace, který se nám dostal do problémů. Ace máme nyní na 10. příčce. Pojďme se podívat, co se tam stalo. Ace ze 4. místa, za ním je Marzi, ale tam Ace měl problém s trakcí, najel tam zadní části svého vozu mimo vozovku do prostoru, kde už je tady trávník, no a samozřejmě tam došlo ke ztrátě trakce a Ace tedy se nyní propadá na 12. pozici. Pojďme se zkusit ještě podívat, jak to tam celé bylo ještě přímo z pohledu třetí osoby. Tady to vidíte. Obrovská chyba, ještě navíc došlo ke kontaktu mezi ním a Marzim, ale tam už tomu Marzi nemohli jakkoliv zabránit. Obrovská škoda pro Ace. Nick první s rozestupu, přes který byl přes 3 vteřiny, už je nyní 2,6 vteřiny. A Derek jej začíná pomalu, ale jistě dotahovat. A já spíš třetí. Marzi tady zpět na 4. pozici. Vozembouch se nám vytáhl na 5. příčku. Tsubaki 6. Ganje na 7. pozici. Pali 8. Flying Check 9. Chazi 10. Jem je na 11. místě, ztráta na 10. Chaziho je 0,8. Ace tedy na 12. příčce po obrovské chybě právě v tomto úseku. Tady už si na tu zatáčku bude do budoucna dávat obrovský pozor. Winrunner, 13. příčka a Štěpánku máme na 14. pozici se ztrátou 2,3 minuty. Vozembouch z 8. místa v boxech, uvidíme, kam se nám dostane, stejně tak i Flying Check. Pozemouk tady stále před Tsubakem. Třinácté kolo z celkových 19. No a my máme stále na trati souboje, a to tady konkrétně o 4. příčku. Aktuálně tady souboj mezi Palim a Ganjem. Marzi zastavil v boxech, takže nyní tady pro něj 7. pozice. Klesání do nejnižšího bodu tohoto okruhu a následné stoupání opět v technickém úseku zatáček.
a rozestup 6,5 desetiny. Mu se podařilo v technickém úseku se vzdálet právě Ganiemu na rozestup přes 1 vteřinu, takže na rovince nebude moci využít Ganie dostatečně toho slipstreamu, navíc Ganie znám zajíždí do boxu pro čerstvou sadu závodních pneumatek Michelin. Jdeme se podívat ještě na detail. Jinak Štěpánka zatím na 14. pozici zdatně zvládá tento závod. Já bych rád připomněl taktéž i projekt Štěpánky Motlové, a to je tady konkrétně Holka za volantem. Takže mrkněte určitě na webovky holkazavolantem.cz. Jinak pod záštitou Czech Motorsport nyní tady brázdí závodní okruh v Autopolisu. No a ve druhém závodě se můžete těšit. A pozor, teďka chyba v podání Štěpánky do první zatáčky, výjezd mimo trať. No, může se samozřejmě stát. No nicméně do prvního závodu se určitě můžete, nebo do druhého závodu se určitě můžete těšit na fotografa závodů právě zde na mistrovství České republiky, který dělá perfektní fotografie právě ze zatím všech tedy závodních kol, závodních pátků. A to tedy není nikdo jiný než tady Pavel Švejda, který nastoupí jako jezdec do druhého závodu pod záštitou Czech Motorsport. Jak připomenu, tak ještě Pavel Švejda je jeden z partnerů a organizátorů sim racingové skupiny KK Race. No a Derek už se nám přiblížil k Nikovi na rozestup 0,5 vteřiny, tady už začíná Derek pomalu jistě úřadovat a hlavně tedy jeho čerstvější sada závodních pneumatek. Jak tady máme souboj mezi Gemí a Vozembouchem. Gemia tady 7. Pojďme se podívat, jak to bylo ještě na začátku. Gemia stále tady na 7. pozici, ale Vozembouch se snažil dostat na jeho příčku. Bohužel tedy zvolil stopu povnějšku, která není zrovna výhodná. A Gemia tak ubránil svoji 7. pozici před dotírajícím Vozembouchem, ale ten souboj stále pokračuje. A tady máme souboj mezi Nikem a Derekem. Podívejte se na to, rozestup 0,2 vteřiny. Navíc nacházíme se v tom technickém úseku, kde teďka bude mít Derek trošku navíc, protože má o 2 kola mladší sadu pneumatik, no a ta samozřejmě bude podstatně lépe držet nežli tedy Nikovi. Navíc najíždíme za malou chvíli do prostoru startu a cíle, konkrétně tady na konci 15. kola z celkových 19, no a tady už bude moci Derek zaútočit díky využití slipstreamu, čili snížení aerodynamického odporu vozu. A Derek se už vytrhnul z té ideální stopy, no a teď je ovšem na vnějšku a snaží se zaútočit na pozici Nika, ale ten svoji příčku zatím brání. Tam Derek na malou chvíli se nám dostal tady na první příčku, ale Nick tím, že byl na té ideálnější stopě do zatáčky, čili na vnitřku, zatáčka mu šla tak více na ruku, tak mohl tak svou pozici ubránit. Pojďme se na to ještě jednou podívat. Derek nabral rychlost díky nižšímu odporu a na malou chvíli se nám dostal před Nicka, ale zatím tedy Nick svoji první příčku ubránil. Uvidíme, jak to bude na samotném konci. Přeci jen do konce závodu zbývá ještě něco kolem 3 okruhů, ale Derek má v tuhle chvíli o 1 ESO ve svém karetním balíčku více. Opět těsný rozdíl 2 desetinek.
Nek musí bránit svou pozici přes defenzivní stopu. Rozestupy jsou vážně těsné a to samozřejmě i ve zbytku startovního pole, ku příkladu souboj taktéž je o čtvrtou pozici právě mezi Marzem a Palem. Malou chvíli se pojďme podívat, jak to je tady na těsno, podívejte se sami. No ale zpět do prostoru startu a cíle a souboj Nick versus Derek, tak jak to dopadne v první zatáčce 17. kola teď. Oba dva vozy jedou bok po boku, nárazník dveře na dveře, abych byl tady přesný. Derek je na prvním místě, ale Nick je na té vnitřní stopě, teďka oba dva jedou do následujících zatáček stále vedle sebe. Nick ovšem drží tu ideální stopu do následující zatáčky, která mu půjde více na ruku, ale tady už to Derek přebírá po vnějšku a Derek se nám dostává opět na první pozici. Ovšem oba dva si to na trati nedarují, podívejte se, jak se ještě Nick snažil zaútočit, ale stále není ještě všem kolům konec, protože rozestup je nyní něco kolem 40 a do konce závodu se ještě může stát cokoliv, ale ten rozestup se začíná navyšovat už skoro na 60. Teďka malý výjezd Dereka mimo trať. A já spít na třetí příčce, Pale na čtvrté pozici, za ním 40 Marzi. Derek už si vytváří náskok, můžete to i opticky vidět na té minimapě a teďka souboj mezi Palim a Marzim. Pali na vnitřku, Marzi na vnějšku. A jdeme do klesání, další malá rovinka, kde může případně Marzi zkusit ještě nějaký pokus o útok, ale pozor na brzdy do této ostré zatáčky. Derek už se začíná Nickovi vzdalovat mílovými kroky, ale tento souboj je jeden z těch napínavějších. Ale pozor, došlo k menšímu kontaktu. Na malou chvíli tam problikla infografika ve změně pozic, no nicméně pozice zůstávají na čele stále stejné, ale tady už je Marzi velice blízko možnému souboji o čtvrtou příčku, oba dva jedou bok po boku, ovšem zatáčka číslo 1 v 18. okruhu jde spíše na ruku právě Palimu, ale podívejte se, jak Marzi útočí po vnější straně, nádherně si to nechal. Nenechal tedy vzít, ovšem teďka už je Pali zpět na čtvrté příčce a oba dva se stále perou, podívejte se, v následujících zatáčkách prvního, respektive u začátku tady druhého sektoru, tak je v tuhle chvíli Marzi už na čtvrté pozici. Nádherně si to tady Marzi vybojoval, pojďme se na to ještě jednou celé podívat. Souboj dveře na dveře. Marzi stále na vnější straně, no ale teď už mu další zatáčka šla na ruku, no a přebral tak čtvrtou pozici. A pozor, máme tady jeden z vozů mimo trať a to vypadá na Štěpánku, která v tuhle chvíli je právě v úseku na konci druhém, na začátku dokonce již třetího sektoru 18. kola. Čili toho předposledního, no ale my jdeme na samotné finále. Podívejte se, Derek už s náskokem skoro celých 2 vteřin na druhého Nicka. Vypadá to, že Derek bude i v tomto 5. kole mistrovství České republiky v lobby a nezdolán. Ovšem máme před sebou ještě jedno celé kolo a v tom se může stát prakticky cokoliv. Rozestup 2 vteřiny mezi Derekem a Nickem. Derek svůj náskok zatím navyšuje. Pojďme se ještě rychle podívat na souboje, které nám tady vytváří jezdci na nižších příčkách, 8. a 9. pozice. Já samozřejmě po očku budu sledovat přesné umístění vozů na trati, tak abychom nepromeškali průjezd cílem a Gemia se snaží nyní tady zaútočit, respektive bránit svoji pozici právě před Ganem. Gan je po vnější straně, tým Liquimoli.
Za ním je Vozembouch a Flying Check. Ale my už se nacházíme ve třetím sektoru. Rozestupy právě mezi Derekem a Nickem je 2,7 vteřiny a stejně tak mezi Nickem a Aya Speedem. Nicméně po 19 okruzích je to velice slušný rozestup této první trojice jezdců a viděli jsme během dnešního prvního závodu taktický souboj právě Dereka a Nicka. Nick zajel dříve do boxu, snažil se o takzvaný undercut, ale v samotném závěru už nevystačily pneumatiky, přeci jen Derek s těmi pneumatikami lehce pracuje podstatně lépe než Nick. A my už se nacházíme v takzvaně poslední zatáčce těsně před samotným finishem a Derek vítězí ve svém pátém závodě v řadě, na druhém místě tady dojíždí Nick. A Aya Speed ještě menší chyba v samotném závěru, ale i tak je to pro něj třetí pozice. Krásné souboje tady na samotném čele i ve středu pole Marzi z týmu Liqui Moly Marka Rybníčka dojíždí tady na čtvrté pozici. Pali pátý v těsném závěsu Chazy. Za nimi Ace nakonec tady na sedmém místě po obrovské chybě. A tady máme ještě těsný finish mezi Gemi, Ganiem a Vozembouchem. Gemi a 8., 9. Ganie, 10. Vozembouch. Na 11. místě tady Flying Check, Tsubaki 12. Winrunner na 13. pozici. No a my už jenom čekáme, než Štěpánka protne cílovou čarou pod šachovnicovou vlajkou a dnešní první závod pátého kola mistrovství České republiky bude u konce a je tomu tak. Derek tedy vítězem. Na druhé pozici Nick, ale zde už tady přímé oslavy vítěze pátého kola. A není jim nikdo jiný nežli Derek týmu Puma. Takže obrovské gratulace. No a my za malou chvíli, a to tady konkrétně přímo ve 20.00, odstartujeme závod číslo 2. A hostem tohoto závodu bude tady, jak už jsem zmínil, Pavel Švejda, fotograf mistrovství České republiky v Gran Turismo Sport a taktéž jeden z organizátorů simracingové skupiny KK Race. Takže můžete se těšit, za necelých 20 minutek se uvidíme u dalšího závodu. Díky za vaši pozornost.
Takže ještě jednou hezký večer, vážení a milí diváci. Za malou chvíli odstartuje dnešní druhý závod dnešního večera. Pátého kola mistrovství České republiky v Gran Turismo Sport. No a my máme za sebou zajímavý první závod. Jehož vítězem byl již po páté tady v řadě Derek. Na druhé příčce skončil Nick a třetí Aya Speed. Byly tato trojice nástupních vítězů. Protla cílovou čaru celkem i v těsných rozestupech, no ale my už zde máme druhý závod, no a my v tuhle chvíli už jsme připraveni, alespoň tady jak já tedy za mikrofonem, tak i jezdci na trati, takže můžeme jít směle na to. Vážení diváci, pohodlně se usaďte, protože druhý závod dnešního večera právě začíná. Takže dnešní druhý závod je zde. Na trati je tady 13 jezdců. Bohužel dnes tedy nemůže nastoupit Kary i Eldomel, takže jsme ochuzeni o dva jezdce, nicméně v záloze Czech Motorsportu je za volantem tedy Pavel Švejda, který je odchovanec simracingové skupiny KK Race. No a my už za malou chvíli budeme mít odstartováno. A děje se právě tak nyní a druhý dnešní závod, který byl startován. Bitcoin na prvním místě, druhý No Limit hned za ním, dotírající Saby a Devil. První zatáčky, tam útočí Sabin a dostává se tak na druhou pozici přímo před No Limita. No Limit ovšem vrací svůj úder zpět a už je v tuhle chvíli zpět na druhé příčce. Tam teďka má Saby trošku potíže a to může využít. Přímo Devil, který je za ním v těsném závěsu s rozestupem pouhé jedné desetiny. Číčo pátý, Mareček na šesté pozici, Czech Trup Miky na pozici sedmé, Luky Volker na osmé příčce, ten tam má propad v pořadí. Musíme se podívat, zdali nám režie na následujících kolech nabídne, co se tam Lukemu na začátku závodu stalo, protože se před ní tady dostá přímo Mareček i s Czech Trupem. Frostman 9., Taťka 10., Gescheid 11., Dave na 12. pozici a se rozestupem 6/10 za Davem Pavel Švejda. Hájící barvy tady týmu Czech Motorsport. Bitcoin už se vytváří náskok přes jednu vteřinu na druhého No Limita, ovšem No Limit to nebude mít vůbec, ale vůbec jednoduché, protože za ním je jak rychlý Saby, tak i rychlý Devil. A vše za nimi sleduje taktéž i Juraj Číčo. Mareček na šestém místě, tým Ready for Race. Takže zdravíme do Medlánek. Czech Trup 7, Luky 8. pozice, za ním Frostman 2/10 a tam už nám se pokouší zaútočit Devil na Sabyho po vnitřní straně, dochází tam k lehčímu kontaktu, nicméně pozice zatím jsou těsné, velice těsné, ten souboj je teďka nerozhodný mezi touto dvojicí, ovšem Devil je teď na vnitřní straně, ovšem menší výjezd mimo trať a toho lehce zpomalilo, ten souboj stále probíhá, Saby 3., ovšem teď už to Devil musel vypustit a Číčo se začíná přibližovat k této dvojici. Hned za nimi 2/10 Mareček z týmu Ready for Race. No podívejte se na tu nádheru. Těsné rozestupy v samotném úvodu a souboje hned od samého začátku. Tam teďka Juraj Číčo útočí po vnitřní straně, přímo na Devila, dostává se tak na čtvrtou pozici, nádherný manévr po vnitřní straně a tam pozor, jeden z vozů se nám roztočil na trati. Tady teď ještě dokonce Mareček útočí na Devila po vnějšku.
Všem Devil to tam zatím ubránil, my se ještě podíváme, co se tam stalo, proč se nám jeden z Peugeotů roztočil, ale teď se prosím věnujme tomuto zajímavému souboji. Mareček šestý, za ním Jack Trubmicky a Luki Walker. Blížíme se na konec druhého kola a to nám slibuje zajímavé souboje na samotné rovince. Podívejte se na ten vláček na nižších příčkách. Jack Trubmicky z týmu JJ Racing Team. A Michal Drábr. Teď souboj mezi Luki Walkerem a taktéž Frostmanem. Frostman, to je to více zbarvené vozidlo, ale pozor, tady máme chybu ze strany Lukiho Walkera, který nám vyjel mimo trať a dostal se tak do potíží a celé to prostředí jezdců, které se tam v druhou chvíli ocitlo, tak se samozřejmě hodně razantně zpomalilo a využívá toho Pavel Švejda, který se stáje Autoklubu České republiky pod záštitou Czech Motorsport dostává na 10. pozici. Ale Gešejt je právě ten, který se tam roztočil. Pojďme se na to zkusit ještě jednou podívat. Tady se vracíme zpět do druhého kola, souboj mezi ním a tačkou. A tady nám vyjel Gešejt mimo trať a roztočil se, stejně taky jako i s předešlém závodě. Takže chyba, obrovská chyba, no ale zpět na souboje. Luki aktuálně desátý, za ním stále Frostman s rozestupem 0,2. Pavel Švida se nám propadl zpět na 12. příčku, nicméně velice blízko. Právě souboji Luki Walkera a Frostmana. Frosty to teď bral trošku povnížku, což ho lehce mohlo zpomalit. Nicméně pojďme se podívat, jak probíhá samotný závod na čele. Bitcoin na prvním místě, No Limit si zatím stále drží stejný rozestup jako na konci prvního kola a to je 1,3 vteřiny. Závodní tým Nutrient Racing Team. Pod vedením Václava Janíka taktéž můžete i vidět v divákách, v divácích. Na divácké 13. čili závod do vrchu. Já tam zítra určitě budu, takže se tam přijďte taktéž podívat. Savi třetí. Číčo na čtvrté pozici. Za ním necelou vteřinku Devil. Mareček šestý. Před ním je Devil 1 vteřinu. Mareček startoval ze sedmé příčky. Oficiálně tady, protože Eldomel ze čtvrté pozice tady nenastoupil do dnešního závodu, no a tím pádem se tady celé startovní pole posunulo pozice před. No a tady stále bojující Luki Walker společně s Frostmanem s těsným rozestupem, pojďme na onboard. Nacházíme se v tom technickém úseku právě zatáček. Jasně před cílovou rovinkou. No, Frostman se zatím stále drží. Přilepený jako klíště k zádě Lukiho Walkera, jeho žluto-černého Peugeotu. Teď může Frostman zaútočit, využívá slipstreamu a dotahuje se na bok vozu Lukiho Walkera. Ale Luki má ideálnější stopu do první zatáčky, čili na vnitřku, takže může ji směle bránit. Nicméně už jsme zde viděli i manévry souboje o pozice přes vnitřek právě v této první zatáčce a Frostman opět se snaží zaútočit. Teďka na malou chvíli přebral vnitřní stopu, ale tomu Luki uzavřel. Číčo se přibližuje k Sabimu na rozestup 5/10. Tady to vypadá pro Juraje Čiča na možné
umístění na takzvané bedně, či třetím místě, ale zatím nepředvídejme, máme páté kolo. Z celkových 19 a může se stát ještě cokoliv. Devil v závisu za Jurajem 4 až 5 desetinek, stejně tak i Mareček je zdálen za touto dvojicí, hned za ním Czech Troop Mickey z týmu JJ Racing Team. Mezi No Limitem a Bitcoinem bude opět rozhodovat strategie a my moc dobře víme, že No Limit předváděl v předešlých závodech perfektní, ale perfektní nastavení a hlavně tedy práci s pneumatikami, což může ve finále No Limit využít a zůstat tak na trati podstatně dále. V podstatě viděli jsme tohleto i v předešlém závodě právě v souboji mezi Derekem a Nickem. Nick zajel dříve do boxu, uvidíme, jak je na tom právě Bitcoin a taktéž No Limit v opotřebení pneumatik. Tady vidíte na té infografice hned vedle stavu paliva, že pneumatiky právě Dereka jsou podstatně více opotřebovány nežli u No Limita. Takže tady se nám rýsuje ještě zajímavé finále mezi touto dvojicí, nicméně No Limit se přiblížil pod hranici jedné vteřiny na rozestup 8, nyní už 6 desetin, a je to znát, protože ty pneumatiky v podání No Limita drží podstatně lépe v těchto technických částech či pasážích okruhu Autopolis. Rozestup 7 desetin, nyní může No Limit na malou chvíli čerpat slipstream, čili snížení aerodynamického odporu vzduchu, který mu generuje vůz před ním, což je Bitcoin, rozráží tak ten špinavý vzduch, no a tím pádem No Limit může dosahovat na rovinkách podstatně vyšších rychlostí. Nevýhodou jsou ovšem zatáčky, tím jak je právě No Limit blízko, tak zase naopak ten špinavý vzduch potřebuje proto, aby veškeré ty aeroprvky, které jsou umístěny na jeho voze, jak tedy ty přední křidelka, tak i to obrovské zadní křídlo, dostalo právě dostatek toho vzduchu, tak aby se mohl vůbec vytvářet přítlak. No ale nyní máme rozestup necelých 6 desetin, no a tady už se nám No Limit může opět na této dlouhé rovince přiblížit. Kolo co kolo, pneumatiky odcházejí, no a to samozřejmě není dobrá zpráva pro Bitcoina, protože No Limit se přibližuje, nyní už je rozestup pouhá půl vteřina. No Limitovy pneumatiky drží ještě o něco lépe, než tady Bitcoinovi, který už je má více opotřebované. Jak už jsem zmínil, No Limit dokáže s těmi pneumatikami pracovat podstatně lépe. No a to je potom ve výsledku to, že No Limit už se přibližuje na rozestup 3 desetin. Sami se i můžete podívat, jak se tato dvojice odtrhla z zbytku startovního pole. No a za Sabim se vytváří vláček. Čičo se mezi tím propadl na pátou příčku. Pojďme se tady podívat, jak to vypadá na ve zbytku startovního pole. Tady se nám teďka vyrojila šestice vozů značky Peugeot. No a jejím lídrem na třetím místě je tady Saby z týmu TX3, následně tady Devil z týmu KSZR. Čičo za bojující tady za tým KK Race. Stejně taky Mareček, ovšem hájící barvy týmu Ready for Race, a hned za ním Czech Troop Mickey, který bere zatáčku po vnitřní straně, kdežto Mareček byl trošku širší, no a to samozřejmě Czech Troop mohl lehce využít. Taťka osmý, Dave na 9. místě. Tým Backsack. Backsack se specializuje na výrobu, konstrukční výrobu závodních sedaček či posezů, takže určitě se i můžete potom, pokud máte zájem o nějakou
závodní konstrukce, tak se určitě Davea můžete pozeptat. No a máme tady zastávky v boxech a souboj Marečka a Číča. Mareček i Číčo, čerstvá sada pneumatik, stejně tak i taťka. Prostman nám už stavil v předešlém kole, čili jeho sada pneumatiky už je lehce opotřebovaná. A ovšem tady máme urputný souboj právě mezi Marečkem a Číčem. Samozřejmě nyní je máme na 7. a 8. pozici, ale to je hlavně způsobeno tím, že jezdci, kteří jsou před nimi, tak zatím ještě v boxech nebyli. Souboj mezi No Limitem a Bitcoinem stále graduje, rozestup 0,3. Pojďme se podívat, jaké jsou na tom jejich pneumatiky. Nyní sledujeme tady stav pneumatik v podání Bitcoina, jehož pneumatiky už jsou značně opotřebovány. Netvrdím, že i u No Limita nejsou, ale jsou podstatně méně, dokáže s těmi pneumatikami prostě pracovat lépe, což je ve finále pro něj obrovská výhoda. Derek tady zatím v první, nebo ve skupině A skalpován z prvního místa doposud nebyl, ale tady se nám rýsuje zajímavý závěr mezi touto dvojicí jezdců, Bitcoin a No Limit. Za nimi taktéž probíhající souboj mezi Sabem a Devilem. A Devil se snaží zautočit po vnitřní straně do první zatáčky 9. okruhu. A zatím to vypadá, že se daří, protože si drží svoji pozici na vnitřní straně. Gesheit dále nepokračuje v tomto závodě, nicméně Devil tak překonal Sabiho. No a máme ji na 3. místě, skvělá práce. Jack Trupp na 5. pozici, za ním tedy Dave, Číčo a Mareček s rozestupy pouhých 0,3. Marečok tady 8., Tvačka na 9. pozici, Frostman 10., Pavel Švejda aktuálně na 11. příčce a Luke Walker bohužel, tak u něj se dnešní závod vůbec, ale vůbec nedaří. Nyní je 12. pozice, aktuálně tady poslední v celkovém pořadí v dnešním závodě. Pavel Švejda nyní ztrácí na Frostmana 9 vteřin. Ale my se pojďme podívat zpět na čelo. Bitcoin se snaží držet, co to jde, protože on moc dobře ví, již po několika závodech, jak je na tom No Limit s pneumatikami. Ví to moc dobře, je na tom podstatně lépe, no a No Limit je v tuhle chvíli na 1. příčce a snaží se o takzvaný overcut, čili předjetí, takzvaně obboxy, kdy No Limit setrvá na své aktuální sadě pneumatik ještě o nějaké to kolo více, nežli tedy Bitcoin, který se nám nyní vrací na pozici číslo 3. No a tím pádem No Limit bude mít výhodu v samotném závěru. Ty pneumatiky nebudou tak opotřebovány, no a v těch technických pasážích, a že jich tady je, bude mít podstatně lepší grip, čili přilnavost vůči vozovce. Devil tady není na 2. pozici, ale jeho ještě zastávka v boxech za malou chvíli čeká, ty pneumatiky už jsou na odpis. Nicméně Bitcoin je teďka na 3. pozici a bude muset co nejdříve právě zdolat Devila, ale to tomu se právě tak nyní děje. Ovšem Devil je nyní na vnitřní straně, ale přepouští 2. příčku právě Bitcoinovi, protože ví, že on s ním přímo na trati nebojuje. Tady ten souboj, ty karty jsou rozdány úplně jinak, no a teď bude záviset na tom, jak si povede No Limit oproti Bitcoinovi na opotřebovaných pneumatikách. Stále těsný rozestup mezi Číčem a Marečkem. A
to dvojce již byla v boxech. No a No Limit je tedy o jedno kolo vzdálen tedy ob boxy a my se teďka podíváme na to, jak probíhá samotná zastávka. Bitcoin se vrací na první pozici, ale podívejte se, jak ten rozestup se navýšil. Ten je nyní tady přes 3 vteřiny. Čili sami vidíte, jaký rychlostní rozestup byl právě mezi Bitcoinem a No Limitem. 3 vteřiny stačil Bitcoin stáhnout během jízdy na čerstvé sadě pneumatik. No a my tady máme nyní Marečka s Jurajem Čičem na 3. příčce. No, to bude ještě zajímavý finish. Podání Marečka to vypadá, stejně tak i u Jure Čiča, že na této sadě již dojedou do samotného konce. Za nimi je Taťka, na kterého taktéž nemůžeme zapomenout během samotných soubojů. Dále taktéž Saby, Frostman a Devil. Tady nám Devil útočí dokonce na 2 příčky zároveň. Ale nepodařilo se, nakonec ta pozice zůstává stále stejná, ale pojďme se na tento manévr ještě jednou podívat. Z 8. místa torpédovým útokem na 2 příčky před ním, no ale přes ty brzdy to nedošlo, navíc tam ještě došlo k menšímu kontaktu právě mezi Sabem a Devilem. Což jej zpomalilo a Devil je opět tady na 8. příčce. Kdy Mareček se dostal přes boxy a hlavně tady taktéž jízdou, která odpovídá jeho kvalitám na 3. pozici. Čičo 4., za ním Taťka s rozestupem 3 desetin. Mareček mezi tím z týmu Ready for Race lehce poodjíždí, protože Čičo teď bude muset zaujmout tu defenzivní stopu právě na doléhajícího Taťku. Saby 6., Devil 7., Prostman v boxech. Dave na 11. místě, Luky 12., Pavel Švída na 9. místě. No Limit začíná lehce dotahovat Bitcoina, rozestup už padá k hranici 3 vteřin, nicméně ten rozestup tam stále je znatelný, uvidíme, jak to dopadne v samotném finiše, přeci jen jedna věc je na tomto okruhu dojet svého soupeře, ale druhá věc je taktéž i předjet. A to lze pouze tady na cílové rovince, alespoň takto jsme to viděli, a případně při nějaké chybě, a ovšem to si dokáže říct, že Bitcoin společně s tou limitem jen tak žádnou chybu neudělají. Ovšem zatím tady je zajímavá pozice pro Marečka, který se nám vyšoupnul tedy z pozice číslo 7 na 3. příčku a již svou zastávku v boxech má za sebou. Stejně tak i Čičo, který startoval tady z pozice 5. Sice to není takový úspěch jako v podání Marečka, ale taktéž skvělý progres. Saby 5., Taťka 6. a Devil zatím nenašel recept, jak se dostat před svého stavového kolegu Sabyho a hlavně i Taťku. A navíc teď ještě za ním dotírající Track Troop Mickey z týmu JJ Racing Team. Vláček, který se nám tady vytvořil na cílové rovince. No Limit jak kdyby zvolnil v tempu, protože ten rozestup ne a ne, aby padal dolů. Mareček si nicméně vytvořil už náskok na 4. Juraje Číča. Náskok tady přes 2 vteřiny, což je samozřejmě pro Marečka skvělý výsledek. Nacházíme se ve 13. kole z celkových 19 a za malou chvíli už budeme v cíli. Nicméně může se stát ještě cokoliv.
pátý Czech Troop, šestý Devil, sedmý Sabi, osmý Frostman, tačka na místě devátém, hned tedy v závěsu za ním Pavel Švejda z týmu Czech Motorsport. Už začíná lehce stahovat Bitcoina. Nyní tady rozestup 2,6 vteřiny. Čili 4 desetinky, 4 až 5 desetinek dobru. A Mareček zajíždí ještě společně tady s Jurajem Čičem do boxů, takže nakonec to třetí místo nejspíš nebude. Mareček nyní tady na šestém místě, nyní tady v souboji s Frostmanem, který je nyní tady na šesté příčce. Hned za ním tačka. Ovšem Mareček má oproti tady Frostymu čerstvější sadu pneumatek, takže tu může ve finále využít v samotném závěru. Souboj, probíhající souboj o třetí příčku. Pojďme se ještě taktéž podívat, jak jsou na to borci s pneumatikami, protože Czech Troop Mickey je nyní na třetím místě a vypadá to, že už na této sadě společně i s Devilem dojedou až do cíle. Stejně tak i Sabi. Takže tady se nám rýsuje nový souboj o třetí příčku právě mezi Mickeym z týmu JJ Racing Team a taktéž Devilem z týmu KSZR. Tak i No Limit začíná už opticky přibližovat právě k Bitcoinově, rozestup nyní činí 2,3 vteřiny. Tady si samozřejmě můžete i ten rozestup opticky přirovnat k nějakému vašemu příkladu, nicméně Bitcoin zatím stále první a nacházíme se v 15. kole z 19. Čili těch nadějí No Limit už toliko nemá, teď jen doufá v to, aby Bitcoinovi začaly odcházet pneumatiky. No a my se samozřejmě taktéž na ten rozdíl v pneumatikách podíváme. No ale je tam ten rozdíl znát, ale není zas tak markantní, takže Bitcoin jak kdyby zvolil jinačí styl jízdy a začal více šetřit. Je to všem k souboji o třetí příčku. Devil tady na čtvrtém místě, rozestup 4 desetin, Sabi pátý, Mareček šestý. Podařilo se mu dostat před Frostmana a Frostman má za sebou hladové otačku společně s Čičem. Za nimi Dave z týmu Backsack, Pavel Švěda 11. a Luke Walker na 12. místě se ztrátou 4,5 vteřiny na Pavla Švědu s hrající tady za Nick Autoklub, Autoklub České republiky, čili Autoklub ČR. Další desetinka k dobru v podání No Limit, ale 16. kolo z 19. Ten finish se nám začíná pomalu, ale jistě blížit a bude to velice, velice natěsno. Czech Troop na třetím místě stále musí odrážet útoky ze strany čtvrtého Devila. Navíc nyní využívá Slipstream a Czech Troop jak kdyby nechtěl bránit svoji druhou, omlám se třetí příčku a zůstává na vnějšku, ale uvidíme jak vyjde tento counterattack, čili protiútok díky využití Slipstreamu z tohohle klesání, ale tady si to Devil nejspíš pohlídá, čili Devil je novým účastníkem na bedně, čili na třetím místě. Vidíme teď právě stále probíhající souboj, ale ten Czech Troop poněkud zaspal, protože zapomněl bránit první zatáčce 16. kola. Což je podle mě obrovská škoda.
Mareček 6. Frostman 7. za ním necelé 3 desetinky. Taťka. A taktéž i Juraj Čičo. Čičo to tam to teď pustil na brzdách, snažil se přiblížit ke dvojici jezdců před sebou. A sami vidíte, že taťka má menší problém udržet záď svého vozu. V zatáčkách začíná mu ta záď lehce létat. I když ty pneumatiky má celkem ještě v pořádku, co se týče jejich degradace. Sabi 5. Czech Trup na 4. pozici a už ztrácí necelou vteřinu na 3. Devila. A No Limit se začíná přibližovat. Rozestup 2 vteřin, ale stále je to hodně. Tady vidíte, co udělá jedno jediné kolo. Bitcoin zajel dříve do boxů, o jedno kolo dříve než No Limit. Bitcoin měl půl vteřinový náskok právě na No Limita a při výjezdu z boxů na jednou Bitcoin 3,5 vteřiny náskoku na druhou No Limita. Ale není už ten rozestup, padá pod hranici 1,9 vteřiny a ještě není všem kolům konec. Už se začíná projevovat to, jak probíhá degradace pneumatik u Bitcoina, protože další desetinka k dobru pro No Limita. No Limit se potřebuje dostat k hranici jedné vteřiny, tak aby na rovinkách mohlo využívat slipstream. Ale my se již nyní nacházíme v předposledním kole a to už by se musel stát jen zázrak. Souboj Juraj Čičo versus Frostman. Juraj se tam snažil alespoň nakouknout do té první zatáčky a zkusit vystrčit růžky, nicméně zatím bez úspěchu. Zpět na první dvojici. Rozestup 1,5 vteřiny. Pořád ta propastná ztráta jde níže a níže, ale už moc času nezbývá. Jedna celá tři vteřiny. Tam Bitcoin už ty pneumatiky má hodně na odpis, No Limit má v podstatě lepší kondici, což může využít. A rozdíl začíná padat a blížit se právě k hranici jedné vteřiny, jak uvidíme, jak to celé dopadne v samotném finiše. Před námi je poslední kolo. První zatáčka 19. okruhu. Rozestup padá pod hranici jedné vteřiny. Okruh je spíše technický, čili tady bude mít teď No Limit výhodu díky čerstvější sadě pneumatik. Rozestup padá pod 9 desetin. Menší zaváhání v podání No Limita při výjezdu.
8 desetin rozestupu. Nacházíme se ve finálním, a to tedy třetím sektoru 19. kola, posledního kola dnešního druhého závodu. Pátého podniku mistrovství České republiky v Gran Turismo Sport a Bitcoin si zatím jede pro již páté prvenství, stejně tak i po vzoru Dereka, ale No Limit mu to nedává zadarmo. Poslední zatáčky. Připomínám, No Limit má stále čerstvější sadu proti Bitcoinovi, ale tady už to nebude nejspíš stačit. S těsným rozestupem necelých 6 desetin vítězí Bitcoin nad No Limitem z týmu Janík Motorsport, čili Bitcoin. A Puma opět na prvním místě. Nádherný souboj těchto dvou veteránů Gran Turismo Sport. Na třetí příčce ovšem dojíždí Czech Troop Mickey z týmu JJ Racing Team. Obrovské gratulace NF závisu Saby a Mareček na pátém místě. Šestý Tačka, sedmý Frostman a osmý Čičo. Devátá pozice bude patřit Daveovi. A je tomu tak. Dave na devátém místě a Pavel Švejda. Czech Motorsport, desátá příčka. Luky nakonec není poslední, jedenáctá pozice, Devil nám odpadnul a je tak tedy až na dvanácté pozici. Třináctý tedy Gescheid, který je tedy DNF, čili do not finished, čili nedokončil závod. No a my máme dnešní páté kolo mistrovství České republiky za sebou, dámy a pánové. Vítězem se tedy již po páté stejně po vzoru Dereka stává Bitcoin, takže obrovské gratulace a on bude v příštím kole nést tedy barvy týmu Puma. No a my máme, jak už jsem zmínil, tady páté kolo za sebou, před námi jsou tady poslední dvě kola, která rozhodnou o celkovém pořadí a následném postupu do samotného finále mistrovství České republiky. Příští závod na španělském okruhu Circuit de Barcelona Catalunya s vozem BMW řady M6 v kategorii GT3 z roku 2016. Bestie o výkonu 592 koňských sil a váze 1300 kg. 19 kol na Kataluni již příští pátek, a to tedy konkrétně 18. září. Budu se na vás spoza mikrofonu samozřejmě těšit. Já i tak děkuji, že jste dnes se dívali na dnešní závody. Doufám, že vás bavili. Já mám za to, že bylo to jedno z těch zajímavějších kol mistrovství České republiky. No a nezbývá nic jiného, než se tady s vámi rozloučit. Hezký zbytek pátečního večera a krásný víkend. Ahoj.